Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a vítám vás všechny u zhrnutí superhrdinských novinek za poslední dva měsíce. Minule jsme se koukli na Marvelovky, který jsem skoro všechny vychválil, tentokrát tady máme DCčka a bude to o něco pestřejší, jak hodnocením, tak výběrem komiksu, že minule to bylo, samý pokračování rozjetých sérií, teďka tady mám fakt jako mix všeho, je tu znovu zrození, je tu nová 52, jsou tu příběhy z alternativních vesmírů, komiks pro děti, crossover DCčka s Watchmenama, že myslím, že každý fanda tohohle vydavatelství si přijde na svý. Než se do téhle kupy komiksového čtiva vrhnu, tak organizační poznámka, pokud vás zajímá, jak to bude s bublinama dál a jak budou a nebudou vycházet videa, tak si prosím vás počkejte úplně do konce videa, tam to trošku víc proberu. Jinak pokud jste nováčci, tak nejsou to úplně jako klasický recenze, kde bych jako hodnotil úplně všechno. Spíš zhrnuju takový svoje názory z toho, jak se mi to líbilo a říkám vám, proč si to přečíst, případně nepřečíst. Proto tady ani nedávám hvězdičky, ale spíš jako takový obecnější doporučení, palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo také jako rozpačité krčení rameny. Že to teda není špatný, ale dost věcí tam skřípe. Nejdůležitější je to, co o tom komiksu řeknu, a ne to, jakou to má nakonec známku. Pokud vás zajímá jenom něco z toho, o čem tady budu mluvit, tak v popisku byste měli mít seznam všech komiksů z časy, takže stačí se na něco kliknout a chytrý YouTube tam hnedka skočí. Jako první kousek tady mám Batmana Bílýho rytíře. Uzavřená věc z alternativního vesmíru, kterou napsal a nakreslil Sean Murphy. To byl dřív hlavně komiksový kreslíř, můžete ho znát z amerického Upíra, nebo možná nemůžete, protože americký Upír se u nás neprodával a skoro nikdo se ho nekoupil, což je hrozná škoda. Případně s Markem Millarem dělal ještě na Chrononautech, taktéž výborný akční blockbuster, tam se o jeho kresbě hodně mluvilo v superlativech a právě DCčko mu dovolilo napsat si vlastního Batmana a Sean Murphy krásně dokázal, že přece jenom jsou nějaké výjimky z toho pravidla, že když začne kreslíř psát scénář, tak to končí průserem. Z Bílýho rytíře se stal v Americe obrovský komerční hit, a to takovej, že tady z toho světa začaly vznikat i další příběhy. Máme tím pádem takový jako Murphyverse. Nehledě na to, pokud byste si koupili jenom tohleto, dostáváte plnohodnotný uzavřený příběh. Zápletka přitom je jako relativně klasická. Máme tu Batmana, který už po XT pronásleduje Jokera, ale dojde k takovému jako otočení rolí, protože po jedné z těch jejich mnoha a mnoha bitech začne Joker tvrdit, že je vyléčený a rozhodne se, že on bude tím, kdo zachrání Gotham. Že Batmanovy metody už dávno nejsou příliš jako efektní, že když honí ty zločince v Batmobilu, tak tím prostě ničí nemovitosti a ohrožuje nevinné civilisty, který tomu přihlíží, a že je potřeba ty problémy řešit jinak. Začne lobovat v ulicích, začne oslovovat takovou tu nejchudší třídu obyvatel a vytáhne proti Batmanovi. V první půlce Murphy hodně otvírá různý sociální témata, ukazuje vám třeba, jak na Batmana reaguje městská radnice a její rozpočet, jak na jeho akcích třeba bohatnou nějaké gotamské elity a celé je to hodně hozené do takového ducha těch protestů, které dřív byly na Wall Streetu, to my jsme 99%. Jo, Joker tady lobuje mezi tou chudinou, kterou gotamský politici přehlíží. Ale nebojte se, není to žádný Green Arrow, ty věci tady jsou využitý velmi dobře, spíš jako dotváří prostředí toho Gothamu, snaží se, aby ten příběh byl nějakým způsobem ukotvený v realitě. A možná trošku škoda, že v druhé půlce to dost mizí a tam už se soustředíme spíš na čistě superhrdinskou akci. Mně osobně se Bílý rytíř hodně líbí, na druhou stranu ale asi nezdílím úplně ten obrovský zahraniční hype a neřekl bych, že tu máme další batmanovskou klasiku typu, já nevím, Arkham nebo dlouhej Halloween. Na to ten Murphy až moc používá ty klasické prvky. On si prostě bere to, co na Batmanovi vždycky fungovalo a nutno říct, velmi mistrně to kombinuje do jednoho příběhu. Máme tu vztah Batmana a s Jokerem a to, jakým způsobem jsou na sobě v uvozovkách závislí. Máme tady skvělou práci s Harley Quinnovou, to je jasně jediná věc, kde se Murphy odhodlal trošku víc experimentovat a místo jedné Harley tady máme dvě.
Dovolím si trošku ten spoiler, protože tohle je něco, co by vás mohlo třeba zaujmout. Je tu jedna Harley, ale taková ta stará v černém kostýmu z The Animated Series. Máme tady pak moderní Harley, ale takovou tu filmovou. Každá chce toho Jokera z trošku jiných důvodů a tohle je výborný porovnání, to nahlížení na Jokera těma Harleyníma očima. Je tu celá řada tradičních batmanovských padouchů, které dělají spíš jenom křoví, protože to je zaměřený právě na dynamiku tady těch dvou postav. A je tu samozřejmě Batrodina a komisař Gordon a řeší se tu to, jakou roli ten Batman v tom Gothamu vlastně hraje. Nakolik je ten ochránce, nakolik on je strůjce těch problémů. Spoustu těch věcí už jste četli někde jinde, typu já nevím, Batmanův vyhrocený vztah s Nightwingem, nebo to, jakou roli by měl vlastně Batman v tom Gothamu hrát a jak by měl spolupracovat s policií. Ale tady jako všechno je to na malém prostoru a všechno to velmi do sebe jako krásně zapadá a tvoří to komplexní příběh. Za to Murphy mu palec nahoru a kapitola sama o sobě je jeho kresba, která je fakt jako úžasná. Strašně oceňuju, že drží svoje kreslířské ego na úzdě a nenechá se ovládnout tím, aby tam dával samý dvoustránky a samý takový ty bombastický panely a používá je opravdu jenom tam, kde je třeba a funguje tu jak civilní rovina a scény, kde potřebuje vytřískat nějaké emoce, tak automobilový honičky nebo ta suprácká akce. Prostě na tenhle komik se krásně dívá Murphy Macher. A tohle jasně doporučuji a obrovský palec nahoru, pokud jste fandové Batmana, klasického Batmana, tak tohle chcete. A u alternativních příběhů ještě zůstanu. A máme tu nový vydání, nebo spíš dotisk Supermana Rudé hvězdy od Marka Millera, který dělal třeba Kick-Ass. A tohle je příběh, který zní naprosto absurdně, co by se stalo, kdyby místo Ameriky dopadl někam na Ukrajinu a stal se z něho komunista. Já máme tu soudruha Supermana, místo Eskama na hrudi Serpa Kladivo, kamarádí se se Stalinem a je to prostě ten hlavní soudruh a maskot celého východního bloku, díky kterému Sověti vyhrávají studenou válku. Nenechte se tady tímhle vůbec zmást, komu už Superman není žádná parodie, ale naopak tu dostáváme vážný filozofický příběh o podstatě svobody, respektive Millar tady opět otvírá takovou tu věčnou otázku DC komiksů, když je Liga spravedlnosti tvořena bohy, tak jestli mají právo zasahovat do celospolečenského dění, jo? Jestli je ta jejich role jenom reakční, to znamená, když se někde srazí vlak, tak jestli tam mají přiletět a zachránit oběti, nebo jestli mají být jako víc aktivní, když třeba někde zuří válka, tak jestli tam mají letět a ty strany spacifikovat, aby neumírali lidi. No a Superman tady zaujme roli takového toho velkého bratra. Proti němu stojí Amerika jako ostrůvek svobody, kde máme Lexe Luthora, který samozřejmě jako pořád vyrábí superpadouchy a pořád chce toho Supermana zničit, ještě o to víc, protože to je komouš. Mark Millar tohle píše naprosto mistrně, v tom smyslu, že to je střed těch dvou ideologií a žádná, že on není 100% dobrá, obě mají svoje pro a proti, takže je asi na vás a na vašem politickém přesvědčení, jestli budete víc sympatizovat se Supermanem nebo s Lexem Luthorem, aspoň jako částečně. Je tu skvělý využití ostatních DC postav, Batman je tu v roli takového jako revolucionáře, máme tu výborně napsanou Wonder Woman a její vztah, který začíná jako Supermanova kamarádka a někam se posune a je to radost číst, jo. Jsou tu všechny ty typické supermanovské kulisy. Jediný rozdíl je v tom, že Superman prostě vyrostl v jiném státě, zastává jinou ideologii a na ten svět kouká jinam. Rudou hvězdu fakt doporučuji všema 10. Tenhle komiks funguje jak pro ostříleného DCčkáře, který si v tom najde různý pomrkávání na ten univerz, uvidí ty zaběhnutý postavy v trošku jiných rolích, ale stejně tak si to užije i nováček, který třeba nikdy se Supermanem nic nečetl, protože všechny důležité postavy tady jsou jasně představený a je to takový trošku jiný a spíš to filozofičtější pojetí o moci. Je to za mě jeden ze dvou nejlepších komiksů se Supermanem, který vyšel v češtině. Ten druhý je Superman odkaz z DC kompletu. Zatímco odkaz je ten klasičtější Superman, který přichází do Metropolis a stává se tím symbolem, tak tohle je Superman, který řeší podstatu moci a funguje úplně jinak a funguje skvěle. Na Rudé hvězdě se vystřídalo několik kreslířů a upřímně je to takový ten styl jako neurazí, nenatchne, nejsou tu žádné jako velká jména a
krásně se na ní dívá, funguje, je přehledná, chápete, co se tam děje. Jsou tam některé panely, které evokují, že jo, zásadní DCčkovský momenty, ale dává spíš přednost těm myšlenkám. Jo? Nesnaží se vás jako šokovat a zaujmout nějakou bombastickou dvoustránkou, krásně pro sebe akční scény, tady prostě ví, že ten příběh stojí na něčem trošku jiným a přizpůsobuje se tomu. Že jo, Rudá hvězda, paráda. Zůstanu ještě u takových alternativnějších realit. Máme tu Hodiny posledního soudu, což je crossover, který asi nikdo nechtěl. A postavy vlastně z Watchmenů, ze Strážců Alana Moora potkávají DCčkovské hrdiny a záporáky. Pokud jste četli, že ten úvodní sešitek znovuzrození hrdinu DC, víte, že to končilo tak, že Batman našel komediantovu placku, slibovali se velké věci, ty velké věci konečně přichází tady v téhleté knížce. Je to nicméně jenom první díl, první polovina příběhu, dvojka vyjde snad co nevidět. Píše to Geoff Johns, kreslí to Gary Frank, společně dělali, myslím, Batmana Zemi 1. Oba jsou dost jako ostřílení harcovníci, Geoff Johns DCčko miluje, takže kdo jiný by měl tohle to dělat. A příběh, ať moc nespoiluju, svět Watchmenů zase jednou míří ke krizi a Ozymandias si usmyslí, že ten, kdo by to mohl jako zachránit a všechny spasit, je doktor Manhattan. Takže bere novýho Rorschacha, bere dvojici záporáků Marionetu a Mima do suvý lodi a míří do alternativního vesmíru, kde zachytil právě Manhattanovou frekvenci. A tím je právě vesmír DC hrdinů, který má svoje problémy, tady zuří momentálně obrovský sociální nepokoje. Do médií se dostaly zprávy o tom, že za vznikem superhrdinů může americká vláda, že se řeší, jestli to je pravda nebo ne, jestli má Amerika takhle jako armádu supervojáků, nebo co to má vlastně znamenat. A do tohoto světa se právě dostávají ty watchmenovské postavy, zjišťují, jakým způsobem se tu změnila historie, jak je tenhle ten svět nastavený třeba ve vnímání superhrdinů a snaží se právě najít nějaký spojence a najít toho doktora Manhattana. Abyste si mohli Hodiny posledního soudu přečíst, musíte mít načtený Watchmeny. Tohle je v uvozovkách taková dvojka, prostě reálně navazujeme na to, co se stalo v jedničce, co musíte vědět. Z DCčka myslím, že nemusíte mít načtený moc nic, nebo aspoň tady v té první knižce se na nic nějak extra neodkazuje. Je potřeba vědět, kdo to je Batman, kdo to je Lex Luthor a tak dále, ale to se myslím, že jako už víte, pokud na mě koukáte. A jak to hodnotit? Hele, to je těžký. Když se odprostím od takové té roviny, že Watchmeni jsou svatí a nesahá se na ně a Geoff Johns má teď vyhrazené místo v pekle, tak je to dost zajímavý, ale děje se tam toho hrozně málo. Jo, tady jde jasně vidět, že Johns to píše jako tu 12-sešitovou sérii a nekouká přitom úplně na nějaký rozvržení do paperbacku. Jo? Že tahle knížka nemá žádnej jako středobod, kde by se něco stalo, nekončí obřím cliffhangerem, ale prostě dostáváte jenom první část příběhu, která je logicky pomalá, kde se představují nové postavy, jo, zjistíte, kdo to je, kdo si na sebe vzal tu masku Rorschacha, jsou tu flashbacky na tu Marionetu a Mima, na ty nové postavy, které se do toho děje zapojují. Jsou tu takové první nesmělé oťukávačky některých těch postav, kdy jako Batman potkává Rorschacha a společně míří do Arkhamu a jdou něco dělat. A zatím si to prostě ten Johns připravuje tu půdu a mě to baví, líbí se mi, jak je to napsaný. Jde vidět, že Johns má ty Watchmeny hodně jako v úctě a snaží se jim přiblížit, takže dodržuje takovej ten 9-panelový grid. Na konci každého sešitu má taky nějaký článek, nevím, novinové výstřižky, grafíky, podobně jako to dělal Moore, že končí taky vždycky nějakým jako citátem z písničky nebo něčím takovým. Prostě snaží se těm Watchmenům hodně přiblížit. Palec nahoru, jo, baví mě to, měli byste si to přečíst, jo, bude to zásadní věc pro celý DC, nebo aspoň myslím, já tohle načtený v originále nemám, ale stane se toho strašně málo, jako nedokážu zatím říct, jestli to bude boží, nebo jestli to skončí průserem. Ale je to rozhodně zajímavý, je to dobře napsaný a prostě Johns umí. Kresba Garyho Franka, ta je boží, užíval jsem si ji právě v tom Batmanovi, užívám si ji tady. Výborně vykreslený postavy, je tohle prostě takový ten jako pořádnej, poctivý mainstream.
Dobrý, jako šup jsem s dvojkou, jsem zvědavý, co z toho vlastně vyleze. Máme tu teda jako Supermanovu Kudrlinku, Superman v tom ději zas tak velkou roli zatím nehraje. Jsem zvědavý, jak moc vytěží ten watchmanovský svět a co z toho všeho vznikne. Tak, jdeme na znovuzrození. Máme tady Ligu spravedlnosti, Lid versus Liga spravedlnosti. Odešel nám konečně Brian Hitch, který psal všechny předchozí díly, já jsem s ním úplně moc spokojený nebyl. Nastupuje na dvě knížky nový scénarista, Christopher Priest, kterýho taky moc nemusím. To je člověk, který kdysi napsal Black Panthera, z kterého jsou všichni úplně odvaření a jinak tak jako nic, jinak psal spíš jako průměrné věci, mám pocit. Ještě nějakého Deathstroke, Deadshota, něco takového psal, co si docela lidi pochvalovali. A ani ta Liga spravedlnosti mu upřímně moc jako nesedla. Než se do toho pustíte, tak důležitá věc, co byste měli vědět, tohle je podobně jako u těch Watchmenů jenom první část příběhu. Spousta věcí tu zůstane nedořešená a Priest je pravděpodobně dotáhne až v té druhé knížce. Hodně se mi líbil první sešit, kde Priest jako nic moc neřeší a jenom vám ukazuje, jak Liga spravedlnosti funguje. Jo, že to je takový ten globální ochránce a zároveň, když k zemi míří mimozemská invaze a někde je zemětřesení a někde teroristi mají rukojmí, tak Batman, který Lize šéfuje, musí rozhodnout, kdo kam půjde, který ty schopnosti by se kde dali co nejlíp využít. Líbilo se mi to, jde vidět, že nad těma postavama přemýšlí, že chápe, jaký mají schopnosti. A těšil jsem se, co z toho vyleze a bohužel právě pak na prostoru jedné knížky Priest rozjíždí tři docela jako obsáhlý témata, který by jinde jako, který by každý z nich by mohlo být jako v jednom příběhu. Hlavní takovej dějový motor je kolem veřejného mínění, kdy jedna akce neskončí úplně dobře. Lidi mají pocit, že to Liga spravedlnosti zfušovala a začíná se proti ní obracet veřejný mínění. Okamžitě vás napadne srovnání se Civil War a Priest jako bohužel nepřináší žádnej nový pohled, jenom opakuje to, co už bylo xkrát jako řečený jinde. Pak tu máme novýho záporáka, který se tady v tom prostředí nepokojů pohybuje a něco dělá, tady nechci spoilovat. To je jedna z těch linek, která zůstává právě částečně otevřená, takže tam teprve uvidíme, jak si s ním Liga zvládne poradit. A v třetí rovině máme nějaký jako nepokoje v týmu a zase trošku kopírka babylonské věže od Marka Wejda a toho, jakou roli tam plní Batman a nevím, prostě ten komiks jako relativně funguje, není to takový ten pruser jako u toho Hitche, ale zároveň jsem měl pocit, že čtu jako recyklovaný věci odinut. Jak tam jsou ty tři dějové linky, nebo ty tři velký témata, tak jako žádný z nich nedrží úplně pohromadě. Priest mi nesedl a jako paleček dolů. Nakreslený je to hezky, ale kresba to nezachrání. No. Už aby přišel ten Snyder, tak doufám, že Snyderova Liga bude stát za to. Protože na to, že to má být jako vlajková loď DCčka, tak bože, to už je nějaká pátá, šestá knížka a furt je to při nejlepší průměr. Jdeme dál, Green Arrow, Soud dvou měst od Benjamina Perseyho, poslední knížka, na které Percy dělá, pak se vyměnil scénarista. Upřímně nevím, za jakých okolností to předávání štafety probíhalo, ale mám pocit, že Percy z toho byl tak nějak jako odejít, respektive on na relativně malém prostoru najednou uzavírá všechny dějové linky, snaží se všechny svoje postavy dovést do nějakého svého jako finále a místně to působí zbytečně jako úspěchaně. Jo, fakt mám pocit, že v hlavě plánoval něco výrazně většího. Jo, takže Emiko, Black Canary, celá ta organizace Devátý kruh, osobní život Olivera Queena a postavení jeho rodiny ve Star City, všechno se tu musí nějakým způsobem jako dořešit. Není to přitom vůbec špatný, Oliver Queen se vrací do Seattlu, že v minulé knižce cestoval, likvidoval ty jednotlivý základny, tak teď se jde postavit těm záporákům právě ve svém městě a jde stanout, co by Oliver Queen před soud, že jo. No a protože je toto finále, tak dojde k obrovské epické superhrdinské rubačce, na luky, na pěsti, na nože a je to moc fajn, jako
Já upřímně k těmhle postavám nemám moc vztah, jo? Jestli koukáte na superhrdinské novinky pravidelně, tak Green Arrow je série, s kterou já tak jako docela bojuju. Některý díly mě baví, některý mi přijdou docela příšerný a spousta těch jako vedlejších postav mě spíš otravuje. Mám rád Emiko Queenovou, to jeho ségrou, ale Diggle a Záporáci jsou takový jako dost nevýrazný, takže když se tu spousta těch věcí uzavírá, tak mě to bylo vcelku jedno. Ale pokud patříte mezi fanoušky, tak jako objektivně je to dobře napsané, jsou tu nějaké emoce, je to opravdu jako velká, velká finální rubačka, kterou si konec série zaslouží. Takže v téhle rovině dobrý. Co to kazí, je závěr, kde pak dojde k tomu soudnímu procesu. Já jsem se těšil na pořádné soudní drámo ve stylu já nevím, Daredevil od Briana Michaela Bendise a končí to jako úplnou fraškou a pohádkou, takže tohle si mohl Percy docela odpustit, plus tady jsou jako tradičně ty problémy, že pravičáci jsou prostě šíleně zlí kapitalisté a jsou karikatury sebe sama, ale to má v téhle té sérii už prostě od druhého dílu, takže na to už jsem si tak nějak jako asi zvykl a nemá smysl to furt jako kritizovat. Co musím strašně pochválit, tak je to kresba. Máme tu opět výtečného Juana Ferreiru, ale ani ostatní borci nedělají ostudu. První sešit je třeba krásně nakreslený, dělá ho Jamel Campbell. Tady se po delší odluce vrací Arrow zpátky k Black Canary, že některou miluje. Z těch stránek čiší ta jejich láska, ta radost, že se znovu vidí. Jsou to fakt jako krásný dvoustránky, hezký rozvržení panelů. Když pak dojde na tu Ferreirovou akci, ta je taky jako úžasná. Čistě po stránce kresby, obrovský palec nahoru, je to boží. Pokud bych měl hodnotit scénář, tak je to takové jako krčení rameny. Je obstojně napsané superhrdinské finále, který by mohlo být jako o něco delší a hold jako musel všechno uzavřít na malém prostoru. Takže celkově jo, je to také jako krčení rameny, fajn zakončení. Pokud jste ještě s Green Arrowem nezačali a přemýšlíte, jestli do téhle té řady jít, tak bych vám doporučil koupit si první dva díly. Jednička je za mě úplně nejlepší, dvojka za mě úplně nejhorší, zbytek pak nějak jako osciluje mezi tím a uvidíte. Pokud vás nebude bavit ani jednička, tak myslím si, že tahle sérka pro vás úplně nebude. Jdeme dál, sebevražedný oddíl 4, jediná věc nové 52, díl s podtitulem Výchova a trest, který je zajímavý hlavně tím, že ho píše Aleš Kott, že je český scenarista, kterýmu se povedlo prorazit u Marvelu a DCčka, tohle byla jedna z jeho prvních věcí. A já nevím, já jsem Kota vůbec nedával u jeho autorské série Zero a tady s ním mám podobně problém a vlastně vůbec nevím, co se mě snaží sdělit. Do sebevražedného oddílu přichází na pozici konzultanta Gordon Junior, postava, kterou prostě Scott Snyder proslavil v kultovém komiksu Batman Black Mirror. Tam si získal obrovský jako zástupy fanoušků a teďka je vrátil do hry. Jo. Takže spousta DCčkařů nadšeně jásala, on je zpátky. Český čtenář ho nezná, takže pro něho to bude jenom nějaký jako chlápek s brýlama. No v prvním sešitě to vypadá, že se snaží jako vymyslet, jak nějak jako psychologicky rozložit a terorizovat tady ty Amandiny záporáky, aby byly třeba povolnější, nebo aby věděla, jak s nima líp manipulovat. To je dost jako zajímavý téma, ale brzo se mu to celý rozbije a zase to spadá do toho, nebo do té roviny, že náhodné postavy dělají náhodné věci a s někým tam bojují, do něčeho mlátí a mně vlastně bylo úplně jedno, kdo co a proč. Do týmu se třeba přidávají nový postavy, ale dělají tu akorát křoví. Je tu Cheetah od Wonder Woman, že jo, jedna z jejich předních záporaček, tak ta tady má jeden hezký jednostránkový panel, kde má prostě obrovský Gatling a nic. Je tu neznámý vojín, který tak jako sekunduje Volrové a jde vidět, že to je takový ten jako oficiální kamoš a nic. Koho má Kott rád a kdo ho si užívá jako psát, tak je to Harley Quinnová, kterou píše tak trošku jako Deadpoola. Hodně akční, hodně nahláškovaná, musím říct, že některé ty hlášky jsou fakt jako zábavní. Tak Kottovi docela sedne, ale zase píše jako úplně jinak než jiní autoři. A docela si užívá i King Sharka, což je takový jako brutální hovado, který žere lidi a taková ta halkovská síla.
A blbý je, že tady jsou, tady v téhle knížce jsou vlastně jenom 4 sešity toho Kotova sebevražedního oddílu. V tom prvním sešitě nastupuje ten Gordon, je tam nějaký ty psychologické věci, v tom dalším se tým vrhá do akce a Holt na tak krátkém prostoru se zatím jako neměl moc šanci se předvést, jo. Jako naťukává tam některé témata, který ta Harley dělá, který dělá ten Gordon junior, ale jak to vlastně dopadne, uvidím až v příští knížce, ale zatím z toho nemám pocit, že by to měl Kot nějak jako výrazně promyšlený a že bych nemám chuť sáhnout po další knížce, což si myslím, že je chyba. V závěru jsou pak 2 speciály, který píše Matt Kind. Jsou to flashbacky 2 záporáků, jeden je zaměřený na Harlequinovou, druhý právě na Deadshota. Ty musím říct, že jsou dobrý, ten Deadshotovský je parádní, nám se mě líbí práce s panelama a fakt jako na 20 stránkách vám zvládne říct, kdo ta postava je, odkud se vzala, co ji motivuje, proč se chová tak, jak se chová. Ten Deadshotovský příběh se mi hodně líbil. U té Harley to úplně nezvládá. On má strašně moc nápadů, který jsem jinde neviděl, jo? Kdy on vám tam vysvětluje, proč se podle něho Harley tak ochotně poddala Jokerovi, jakým způsobem funguje přepínání té bláznivé šášuly do jako chytré psycholožky a naopak. A strašně bych si tohle chtěl přečíst třeba v rozsahu jednoho booku, jo? Chtěl bych si přečíst prostě Kintovu Harleen. Ale na 20 stránkách tohle fakt jako nemá šanci ukočírovat. Kresbu tady s dovolením nebudu moc rozebírat, protože každý si šir dělal zase úplně někdo jiný. Nesedl mi akorát moc Rick Leonardy, kde to působí, jako byste najednou skočili do nějaké jiné série. Předtím tam jsou hodně jako temné barvy a spíš postavy mají, že jo, v obličeji třeba různý stíny. Je tam snaha o takový ten jako drsnější look. U Leonardyho pak máme spíš jako jedno, nebo ne jedno, spíš takový jako klasický suprácký pózy, jasný barvy a vůbec se to k tomu zbytku jako nehodí. Ale celkově kresba úplně v pohodě, vlastně klasický, jako dobře udělaný mainstream, takže pohoda. Jak zhodnotit tenhle sebevražedný oddíl? Já nevím, já s tou sérií tak nějak jako bojuju. Kotovu čá, asi to je to krčení rameny, no. Kot je zase někde mezi krčením a palcem dolů, protože mě vlastně vůbec nebavilo, co tu předvádí. Tahá to do rovin průměru ten Kind, který je docela dobrý, ale nevím, asi už ani nepůjdu do dalšího dílu, nějak mě tahle série vlastně vůbec nezajímá. Ten sebevražedný oddíl ze znovuzrození je sice taky místy ptákovina, ale aspoň jako někam směřuje. Tady mám pocit, že jsem u 4. knížky a dějí se tam fakt jako totálně náhodné věci, v týmu jsou totálně náhodné postavy, o kterých nic nevím a nefunguje to. Což je škoda. Tak, potom tu máme Lobáka. Konečně po mnoha letech a mnoha prozbách fanoušků vyšel dotisk, nebo spíš nový vydání Lobo se zvrací. Kultovní lobovské minisérie, jeden z prvních jako vůbec lobovských komiksů, který vyšel souhrně v češtině. Já jsem Lobo se zvrací četl už hodně dávno, mám pocit, že snad i někdy v pubertě mám to zafixovaný jako takového jako nejlepšího loba. A byl jsem zvědavý, jak to bude fungovat po letech a hele, už moc ne. Nebo takhle, Lobo, nebo tenhle ten Lobo stojí čistě na zábavné brutalitě. Zápletka je extrémně primitivní, Lobo je najatej na to, aby se jmul zase nějakýho drsnýho lovce, úplně to nevíde podle plánu, umře, dostane se do nebe a nikdo v nebi neví, co si má s Lobem vlastně počít a ten tam začne ve velkým masakrovat všechny anděly a dožaduje se toho, aby se zase znovu zrodil a mohl si to s tím lovcem jako rozdat. Jo, příběh tu skoro není, je to prostě brutalita. A já si dokážu užít ty lobovské série, ale právě když jsem četl ty sebrané spisy, které tady dřív vycházely, tak mě tam spíš bavil aspoň nějaký ten náznak děje, jo? Že ten Lobo sice jako furt někoho mrzačí, ale je tam aspoň nějaká zápletka, paroduje na nějaký žánr, jsou tam vždycky rozdílný kulisy, tady na automobilových závodech, tady je v nějakém jako mafiánském prostředí a tak. Tady je to všechno v tom nebi, fajn, tam se furt střídají nějací protivníci, jednou tam jsou anděle, jednou tam jsou nějaký božstva, ale není tu prakticky moc děj, jo. Je to prostě jenom záplava různých vtípků, který teda na vás scenaristi Alan Grant a Kit Giffen, vlastně tvůrci toho Loba, straší obrovskou kadencí. Tam na každé stránce se něco děje a pokud máte rádi tady tenhle ten typ příběhů, ale já nesnáším pohádkov, tak si to asi jako fakt užijete.
oproti té klasické lobovské řadě, která tu vycházela, třeba ta dědička, další příběhy a tak, nebo Lobo soukromý očko, je to výrazně brutálnější, je to výrazně krvavější. Celý to kreslí Simon Bisley, což je kreslíř, který ho já nějak extra nemusím. Na druhou stranu Lobo mu fakt jako sedne, myslím postava Loba, ten vypadá fakt jako správně namačovaně. A když se pouští do zabíjení a masakrování, tak vypadá fakt jako správně bombasticky. Na druhou stranu, když tam jsou nějaké jako postavy v pozadí nebo i nějaký ty andělé, tak se mi to moc nelíbí, jakým způsobem to má načrtnutý. Ale záleží na vás, jo. Jako vím, že spousta mých diváků na Bislim ujíždí, takže ti si to užijí o to víc. No a jak zhodnotit Lobáka, hele... To záleží, jo, jako nemůžu to odmáznout jako špatný komiks, protože záleží, co od toho čekáte. Pokud fakt jako chcete hlášky a brutalitu a nic jiného, z tohohle budete nadšený. Je to takový fakt ten jako echt nejvíc nejdrsnější Lobo z těch, co tady jsou, mám ten pocit. Je to výborně přeložený Pavlem Dortem, kdy krváci tady zanechali ten jako jeho 90-kový překlad, takže je to nekorektní, je to dost sprostý, hodně si ty bubliny ohýbá podle sebe, je tam obrovská kadence novotvarů, nadávek, vtipů. Ten překlad mě na tom asi fakt jako bavil nejvíc, že jsem se díval, jak s tím vlastně ten Dort pracuje a jak si to strašně užívá a tomu Lobákovi furt jako vymýšlí nový hlody. Takže to je super. Zase musím jenom krčit rameny, hold, jako už ke spokojenosti potřebuji trošku víc, ale svíčenáře si tohle určitě najde a věřím, že pokud vám je náct, pokud na mě koukáte, já nevím, 13-letí, 15-letí kluci, bože, z tohohle budete nadšení. Lidi na 20+, záleží, jestli chcete prostě, jestli vám stačí ke štěstí jenom akce. A od brutálního, sprostého Loba, kde cáká krev, skočíme do úplně jako odlišného světa, kde je tou největší silou kamarádství. A to jsou DC superhrdinky, Léto na Olympus, edice Můj první komiks, to znamená DCčku pro děcka. A já jsem si to vzal do videa, protože mě zajímalo, jak DC funguje i v jiných polohách. Prostě střední škola, kam chodí, že jo, ty všechny jako DC postavy typu Wonder Woman, Harley a další Poison Ivy, prostě hlavně, že jo, superhrdinky, je to čtení pro holky, mají prázdniny a každá jede trávit někam jinam. Sice jako pod titulu Léto na Olympu byste si mohli myslet, že všichni jdou dělat bugr mezi řecký bohy, ale tam letí akorát Wonder Woman s jednou svou kamoškou a řeší tam takový to, jako jestli zapadá spíš do toho světa Amazonek, na matčinu stranu, jestli zapadá na superhrdinskou střední mezi svoje kamarádky, nebo naopak, jestli v sobě má nějaké svoje božství a jestli by jako měla trávit víc času se svým taťuldou, s Diem. Ostatní holky pak, některý jdou pracovat na farmu, některý jezdí po Evropě a poznávají památky a je tam nějaká jako větší zápletka potom, že někdo krade mocné artefakty, které mají napojení na ten Olymp. A je to úplně v pohodě, vlastně pokud bych měl holčičku a chtěl bych ji dostat k DC komiksům, tak tohle ji koupím. Strašně se mi líbí vizuál, jakým je to dělaný. Má to jasný barvy, je to jako krásně nakreslený, milý, každá hrdinka má svůj unikátní design, jako dobře udělanou osobnost. To hrozně pěkně se to čte, z hlediska komiksu pro děti palečky nahoru, líbí se mi to, je to ještě jako rozdělený na takový krátký kapitoly, aby se ty děti neunavily, že si můžou prostě přečíst část příběhu, dát si pauzu, pak se k tomu zase vrátit, to je jako super, super, super. Na druhou stranu, z pohledu dospěláka to absolutně nemá čím zaujmout. Není to třeba jako Pixarovka, která je sice pro děti, ale osloví, že jo, i staršího diváka, má tam nějaký vtípky, který ty děcka třeba úplně nepoberou. Ne, tohle to čistě míří na tu nejnižší věkovou kategorii. A já jsem se v tom fakt jako nic moc nenašel. Bavil mě Zeus, který je tady fakt takový jako trapno taťka, který tam háže prostě furt nějaký vtípky a všichni jsou z něho hrozně na nervy, ale jinak i tak je to prostě to kamarádství, všechno se vyřeší díky tomu, že budeme spolu a bla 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 bla. Ale říkám, pokud máte holčičku, jo, běžte do toho, líbilo se mi to víc než ta dvojka. Takhle, on je to jakoby třetí díl superhrdinek, ale funguje to úplně samostatně, na nic se to neodkazuje. Nebudu tomu dávat žádný paleček, jo, jako pro mě jako pro dospěláka to nefunguje, ale pro mě to ani není určený.
Takže tak, to byly superhrdinské novinky z DCčka za září a říjen. Pokud bych měl vybrat komiksy měsíce, tak jelikož máme 2 měsíce, tak vyberu 2 kousky. Určitě si nenechte ujít Batmana Bílého rytíře, který v té jedné knížce má fakt jako všechno, co dělá Batmana Batmanem, od záporáků po Batrodinu, po, já nevím, vůbec Gotham. A jako kousek číslo 2 to bude Superman, Rudá hvězda, vážnější, filozofičtější příběh, který ale zároveň skvěle pracuje s těmi DC hrdiny a dává několik různých podnětů k zamyšlení a je to výborný Elseworld. A než se rozloučíme, tak jak jsem avizoval, pojďme si říct něco k budoucnosti komiksových bublin. Jestli jste viděli video na Metabarona, tak já jsem tam říkal, že bohužel nemám moc času se tomuhle kanálu věnovat, ale že bych jako chtěl držet aspoň ten formát superhrdinských novinek. Bohužel jako Lenny míní, vydavatel mění a psali mě krváci, že pro ně to není jako z marketingového hlediska nějak jako extra zajímavý. Pro mě zase není zajímavý jedno video, jeden komiks a rozhodli jsme se to ukončit. Tím pádem superhrdinské novinky nebudou, nedává mě smysl to tady táhnout jenom jako na BBArtu, že jo? A přesunu to všechno jako na Instagram, nebo aspoň co půjde. Takže pokud to ještě neděláte, sledujte mě na Instagramu Lenny Rhodes, řeším tam knížky, řeším tam komiksy, řeším tam i jako různý jiný díkovský věci. A bubliny jako hold končí. Jako není to asi úplně nějaká jako definitivní stopka, nebo nebudu tady nic mazat, nebudu to tady zavírat. Je dost dobře možný, že se tady třeba za půl roku něco zase objeví, ale momentálně fakt nevím. Momentálně žádnej pravidelný content neplánuju. To je tak, abyste věděli. Mimo Instagram mám pak na kanále Komiksáře rubriku Lennyho Marvelácký zprávy, kde mluvím o měsíčních novinkách v Marvelu. Případně teďka tam najdete video 10 otázek pro Lennyho, kde jsem byl pod palbou jejich záludných dotazů, tak můžete kouknout, jak se mi to povedlo. Já vám všem chci poděkovat za podporu, za sledování, ať už těm, co se třeba přidali minulý měsíc, nebo těm, co to se mnou táhnou už od Rádia R. Speciální dík, že patří všem vydavatelům, s kterýma jsem spolupracoval, lidem, co mě podpořili na Startovači, co mě podporovali na Patreonu. Extrémní dík pak patří lidem z Comics Bazaru, což byl jediný sponzor, kterýho kdy komiksový bubliny měli. Díky moc všem, mějte se fanfárově a sledujte mě na tom Instagramu na Komiksu zdar, no a Komiksu zdar na další dobu.